Tady je, když jdete do podzemí, je tam na sedmičím trhu a chodíme pod tím znojmem tak trošku a když máme štěstí, to je ještě, když máme štěstí, tak tady vylezeme ven, jo? Když máme štěstí. A tady vidíte letopočet 1480, to je gotická čtverka, půlka z osmičky, vidíte osmičku? A to je půlka mašlená, že? Tak 1480 ten barák je. Tady vidíte tu radniční věž 1445, stavěl ji stavitel Mikuláš ze Sedlešovic, to je tady kousek od Znojma. No a 3 roky a základ je 3 metry jenom, takže ona už tam byla jedna věž jednou, že? A teď vidíte, když to dělají, když to bylo tak 15 let možná opravovali tu věž, to se dožijete tady jednou nebo dvakrát v životě, že? To je za 50 let nebo to, já už se to nedožiju asi. Ahoj. A to dělají horolezci. Všechny kuličky vemou dolů. Ta největší, tam tu otevřeli, byla tady vystavená a tam jsou dokumenty, co to zrovna, jaký jsou peníze. Každé je za těch 50 let vždycky, že? No a kolik, 10 věder vína, 5 věder piva, tam do toho dali ty malty, že jo, tady na tu fasádu. No a ta největší, tam jsou dokumenty, no a oni teď všechny kuličky vemou dolů a pozvatí se, že? No a potom, když je hotová ta oprava, tak za ty 2 měsíce asi, už si to nepamatuju moc, takže ty kuličky přijdou nahoru a ta velká, protože je to opravdu